Tak nějak, abych ti řekl, kdyby to bylo špatně. Jak jsme na tom asi s koncem? Důvod? Tak 10 ťáků. Dobrý, tak já dám kusek za váma. 2,5 teda. Chtěl poděkovat všem, kdo se na ní podíleli. Jednak zastupitelům, kteří schválili peníze na opravu a rekonstrukci této lávky, a potom našim dodavatelům a těm, co to nakreslili. Vedle mě stojí alebo inženýr Karel Špaček, který byl jeden z těch, co se podíleli na tvorbě a na namalování. Inženýr Tomáš Pořák, který to namaloval, spočítal, aby nás to uneslo. A potom firmě Milana Procházky, firma Stabo, která tuto akci realizovala. Společně pochopitelně i se Skodama a za mnou s tou uličkou. Já bych jim chtěl tímto ještě jednou poděkovat a věřím, že tak, jaká je odezva na to, jak ta lávka vypadá, jak je hezká, a věřím, že se vám bude všem líbit, že si ji společně užijete. Takže ještě jednou děkuji všem těm, kteří se na to podíleli, a nyní bych poprosil tady ty moje kamarády, kteří jste vedle mě, aby jsme to slavnostně uvedli do provozu. Prosím. Dívejte se do kamer. Sýr! Tady je víc kameramanů, jak to, když se tvoří vláda. Takže jo, ještě jednou děkujeme a...